Konečně si na to video kliknu. Že ti to ale trvalo, jak pábe sraní. Tak teď si sedni, čum a hlavně se z toho neposer. Takže čaute lidi, vítám vás u druhého partu z druhého dne, a.k.a. lomeno třetího dne, asi to bude. Myslím, že třetí den asi budu taky pokračovat, takže druhýho dne. No, co jsme si slíbili na konci, že to tady protočíme, takže jdeme na to. Jdeme to protočit, protože tady už nám padají vodoslepší temy. A opravdu potřebujeme upgrade prostě. Co jsem koukal, tak okolo těch 70 by to tady padat mohlo. Takže uvidíme, 55 je třeba málo. Tady to je 76. Zatím budu dávat to, jo, gemy. Klasický. Počkej, my vlastně pásky, oho, ty poté by byly krásný, ale bohužel jsou bez soketu. Helmu jsem teď vyměnil. Rukavice 70, to beru. Helma 62, tu jsem teď vyměnil. Zbraň, jo. 171 padá zbraň. Vidíme, co bude další. 70 brnko, to beru určitě. Co to je za zbraň? Sice nemá úplně velký rozptyl, ale mě to bude stačit. To beru. Ale já teď potřebuji jako výdržový gemy, vole. Dobře. Jako ze 4 padnou všechny, kromě toho té výdrže. To bude aspoň 3 za sebou. 1. Červený. No vidíš, ale 2 byly. No a co mi tady chybí teď jenom jako boty, ale tohle by nám mohlo stačit. Tohle by nám mohlo na něco stačit aspoň. Mám málo výdrže, to je mi jasný. Bych potřeboval tak 1200 pade. Ale máme 13, 12 a 1,5. Takže tady na to zrovna máme 1,5. To je halusto, že tady mám 13, tady mám 12 a tady, který je jenom o 2 levely vyšší, tak mám 1,5. Nepochopíš zbraň. Tady za chvilku bude bosák. Jaromír. A tady to je 76, tohle je 70 a tady to je 68. Takže jdu hledat další gemy, no. Mě to totiž baví hledat gemy. Já nemám místo. No protože mi padla zbraň k hovnu. Jako, kdybych si založil krám s červenýma gemama, tak je plný, vole, ten krám. 4 místa, tak pojď. Dva růžový, jeden zelený. 1, 2. A zelený, pojď. Ho. Kurva, člověk si to musí prostě říct. Co mi tady chybí? Teda ty boty mi chybějí. A tady mi chybí prsten na hrdelník. Tývešek asi zatím nebudu měnit. Prostě náhrdelník. Náhrdelník 63 inteligence. Je to dost, nebo to není dost? Když tady padá 72, ale můžu to koupit rovnou, že jo? Tak je to dobrý, tak to koupím. Jo, potřebuji výdrž vlastně, jsem to zapomněl. Kolik mám? No. Ještě prstínek. Síla. No, 74, cokoliv jiného. Jestli výdrž nebo inteligence by bylo pěkné. Jako, to je málo, vole, 62, ještě zase 10 hub, to jako, jste se posrali v kině. Prsten, nějaký dobrý. Doběj, pane Kjop. Ten byl dobrý, kdyby tam měl výdrž. Jo, prsten upadá hodně. Výdrž štěstí. Díky za výdrž a štěstí. Díky za štěstí. 65 je málo. Ale hlavně přívěšek nepotřebuju, jediný. Třeba prsten. Prsten, ať má inteligenci nebo výdrž. Prostě máš dvě možnosti. Dvě možnosti, vole. A ty prostě nehodíš ani jednu. Ty házíš štěstí, vole, obratnost, inteligence 55. No tak to si děláš, prdel. Všechno zatím doteď házel okolo 70 a teď hodí, když to hodí nám, jak to hodí 55. Výdrž 66, mrdám na to, tak. Tady máš... Asi hodím intu, no. Co ty šance? Co teď ty šance? $5.53 a 1.63 ten boss, jo. A 5.53 má stínok odíl. Jdem na něj. By mohl dát 45, chlapec. Dej 45, nedáš. Nevadí. A co Hugo Boss? 1.50, 1.63 dokonce Hugo Boss. Ty vole, málo. Ty vole, málo. Dobré, je dole. 45,5, jo. Jsem pěti, vole. Jako jak mám z tohohle vytvořit, vole, jak mám vytvořit 50, jako stájí z těch věcí. Na tohle medvěda brtníka mám 0,48, takže na něj bych mohl mít míň, ale ještě mám tady v záloze to, že mám blbý boty. Mě padla zbraň 202, ale prostě mě se soketem nic nepadá, takže já si tady budu ukládat zbraně. A jdem na ty boty, možná i zbraně, ne zbraně asi ne, boty. No, vidíš to. A my do nich dáme... Co do nich dáme? Když do nich dám intu, uteču si z výdrží. Počkej, já se podívám. Teď potřebuju kolik výdrže. 1170 výdrže potřebuju. To mám, ale mě se zvedne inta a už nebudu mít to. A to zkusím. Teď, ale čum na to, jak se to pojebalo. $1275. Dobře, naklikáme nějaký staty. To nebude stačit, co? 12 mi chybí. To mi 5 nedá, vole. Mě dá tak 3, 2. Dobrý, no, tak ještě dvě výdrže a to už stačí. A teď se pustíme na něco, teď to tady zase zkusím aktualizovat, ty dva. $1.59 a 0.40. No tak jdem na 1.59. Už teď mám z 1.59 strach, vole. Hej, co to bylo? Já jsem viděl doma, že jsem ho nezabil, ale zároveň jsem ho zabil. Co to je za haluze? 46,5, jo? Tady máme 86 a tady 74. Takže jdeme asi těžit. Kolik mám? 50,33. Tak jdem útočit. Dáš mi něco? Pojď. Já jsem na mě uložený toho hajzla, že? Kde seš? Ty hajzle, tebe dám teď. Tam máš. Vrať se zítra. Hele. Štíteři jsou dobré. Jsou dobří. Když nevíš, hoď útok na štít. Tyjo, to někdo má i barda, jo, tady. Se divím. Co to bylo? Jo. Dobré, tak to chápu, ale já tě chci dát. Tam máš. Já si ty staty rozdělím. Tak a teď jsem zvědavý, jestli mi to vyjde, vole. $12.93. Oh, pohoda. No. A já jdu teda to, no. Já musím jít dělat teda úkoly, ale já 50 prostě nedám. Ne s touhle postavou, vole. No, ale sundal, ty krávo, járo. Je, ten nemá zbraň. Jdeme ho hnedka vyfarmit, pojďte. Mále mě sundal, ale. Ta postava se mi vůbec, ale vůbec nelíbí. Je to nejhorší, za mě je to nejhorší postava. Jo, on se říká, jo, třeba po 500 by byla dobrá. Ale mezi tím ty vole dvakrát tě odvezou na psychárnu, ty vole, než budeš mít 500 barda, vole. Prostě nejhorší postava za mě. Hele, další cena má zbraň. Zase jdou dolů. Mám u sebe prachy, ale to mi vysvětli. A nevím, kolik měl. Dává nám to aspoň něco. Posky 51,80. Budeme, kolik mají ty levely tady. 51,37 mají horší, ty vole, než já. Ten má lepší. Pistík to dneska pušnu taky, 57, 46%. Ty vole, jsem na tom dobře. Jsem na tom dobře, dáme si ještě něco, ještě nějaký si tady zkusíme povodit. Zkusíme nějaký od nás, hele, mistr Skillmob, ten si vždycky se mě dělá prdel, takže toho si pak povodím. 42 goldů, beru. Tady někdo jde dolů od nás. Hele, štíták, tu, to vypadá dobře, ale, ne, nevypadal, o 15 se výdrže, prostě si myslí, že to, že VAR funguje, takže přežije všechno, tak to tak není. Ten se healne dvakrát, vole, dobrý, tak co, 52,36, tak ještě dáme ty dva. Kolik to je? 4 itemy potřebujeme. Třeba tebe. Tebe taky zkusím. Ty vole, tam má hodně statů. To mě rozhybe. Dobré. Kolik? Ty dva dali 9? 52,75. Hele, seru na to a jdeme na tu hospodu. Děj se, vůle boží. Vemu tohle nejdřív. $42. Jen tak to vyšlo, ty vole. To nedám, ty vole, to nemůžu dát na 50. Hlavně si potřebuji nechat ještě... Jako na případný to, že? Víte co? Na případný klíč, to není možný dát, ale mu nevěřím, ani hovno tomu nevěřím. Teď mi dá 47, hezky, aspoň 47, ale mám 3 piva, poslední 3 piva, že mám? No tak to ti do prdele. No nic, no tohle bude asi rychlý, vole, že ta postava je cringe prostě, to je úplně mimo. Super na zbraň. 207, to není úplně pomoc. 220 už je lepší, no. 216. A už tady všechno vymění, jo, boty, jo, to mám všechno. Teď bych správně měl vyměnit až na 50, že jo, za epiky. 207. A to je 193, už tam bylo i 220. Já teď asi potřebuji co největší, jako... Nevím, damage. Sedu na to, když tak padne možná. 225, no tak to bych bral, 207 je prostě proti tomu málo. Klidně jenom na výdrž, já tam hodím Intu Gem. Inta. 207 ale jenom, 207, třeba aspoň 220, prosím. Buď na mě jednou schovývavej. No, tuhle bych bral, kdyby měla soket. Buď na mě zhovývavý. Ještě 11, nebo 220, a tahle nemá ani rozptyl, takový vole, který bych potřeboval. No, ale vypadala pěkně, no, vypadá pěkně. No, ta nemá rozptyl naštěstí, a chtěl jsem říct, to je ona. 207 bez rozptylu. Ta hra mě nemá ráda, jako svýho kamaráda. Hej kámo, hoď tam nějakou dobrou zbraň, kámo, se soketem, s rozptylem na intu nebo na výdrž. Hej kámo, a ještě, jestli můžu mít ještě jedno přání, ať nestojí moc goldu, kámo. Kámo, to je ona, kdyby měla intu. 202. To taky úplně nakonec neměla rozptyl. Já jsem koukal na ty bez soketu, jinak se budu nasírat. Ježiš. Ne, nebudu se na ní koukat. Tady máme dvě, obratnost. Je, počkej, to neměla soket. Síla štěstí, vole, kdo to používá? Já čekám, kdy Playa nahodí prostě to, že si budete moct náhodně změnit. Prostě na té zbraní třeba za pět hub si změníte na zbraní. Stát, pardon. Jako na začátek by se to hodilo, ať tady nemusíte protáčet jak pičusové tolik. Jako vím, že bych to měnil ten stát. Třeba z výdrže na intu a stálo by mi to 300 hub, protože mi to dalo 18x sílu. 20x obratnost a 30x štěstí a pak zpátky výdrž. A pak mi to hodilo intu. No. Ty vole, to je ona, ale to je ona. To je přesně ona. Prostě nemůže mít intu. Nemůže prostě mít ta zbraň intu. Ne, řekl jsem, že ji nevemu, prostě už předtím, taky nevemu ani teď. Padne. 198, to nepotřebujeme. Tady vidíte, jaký mám štěstí prostě na zbraně, no. Ale jako já tam každý server to mám prostě. Já chtěla bych mít svůj aeroplán. Mně by stačila zbraň. Lítat v oblacích jak kormorán. Do píči, proč tu nic nepadá? Hej, ale ani jedna na výdrž jako zatím nepadla. Jo, jedna vlastně. Nevím, jestli měla soket, ale měla nějak 198. Já ji beru, vole. Tuhle beru, vole. 216 je přijatelné už pro mě. To je prostě přijatelný. A teď jsem v piči, nevím, co tam dát. A dáme tam štěstí, no, štěstí, inteligenci prostě, musíme. No a teď bych potřeboval do nějaký jako jiný věci dát zase výdrž. Ale počkej, já to zkusím, sice mi to nebude dávat na 4 kola, ale já stejně ty 4 kola asi nepotřebuju. Počkej, ale mi to nebude dávat ani tolik procent, že? No, jasně. Úroveň 3,60%, ale tam se mění jenom... jenom ta délka bonusů. A tady to je kolik? Aha, aha. 2, jasně, a s bonusem... sedu na to. Ukaž, ukaž, něco potřebuju dát. Něco potřebuju dát. 3,05 má Pirát Pepa Slavík. A divočák je nemožné, prostě nemožné. Je to fakt, jako fakt, divočák 86 je nemožné. Tak jdeme, no, 3% Pepo. Pepo, máš 3%. Jsi skoro 4%. Jo. Věřím ti ani slovo, ty vole, Pepo. Já jsem to viděl, ten epic, ale prostě... a za Pepou... za Pepou je... je zlovolný hruzokrálík. A ten má 0,47. A ten epic byla no má helma, chápete to? Jako no má helma pro mě. A já tomu dám prostě výdrž. Teda jako všechno je pro mě, ale ta helma má jakože soket, jsem chtěl říct, tak. A já se teď podívám, kolik má šanci ten Šmula, protože já tohle kdybych dal, tak to možná na ty 3 houby zvládnu. Ten level. Prosím, ať máš aspoň... procento a půl. 1,4, jdeme na něj. Jdeme na něj a divočák už má 0,00, pozor. Divočák už má 0,00. Skoro z něj bude James Bond, 1,4, pojď. Sundej ho. Andej mu do hlavy tvý brouky. Ty vole, to byl kousek. Bůh nám seber bez naděje. Je dole 49. Jo. 2 piva mi snad budou stačit a pak doufám, že padne. Pak doufám, že padne, vole, klíč rovnou. Tak, jdeme tu doma. Cesta neřesti. Musím to vzít, no. To je 29, jo. To snad těch 11 bodů dám teď. Ale teď beru goldy, protože potřebuji goldy. Dobrý. Hotovo. Hotov jsem, ty vole. 2 jsem splnil dokonce úkoly. No. No, 60 000, jo, to dolo. Těch 12,5. No, to není dobrý. To není dobrý. Já to nedám na další pivo, to nedám. Potřebuji goldy. To bude velmi zajímavé, velmi zajímavé. Počkej, já se podívám, jestli nemůžu nějak jako vytvořit tady procento. Můžu vytvořit procento. Pojď, to rozhodne, to procento rozhodne, třeba ty. Jo, to má dost. No. Má helmu. Vem štíteře. Štíteř. Štíteř je cesta. Štíteři jsou cesta prostě. Ještě nějaký štíteř na cestě. Tady. Tak co? Ty vole, plus 16. 53,63. Ještě to procento dáme. Ještě dáme 1%. Zvládneme to. Vláďo, ty to dokážeš. Vláďo, ty to dokážeš. Dokážeš dát se skurveným vyjebaným bardem 50 level. Za nemoc hub. Ty to zvládneš. Já chci nějaký štíteře, ty vole. Kde jsou štíteři? Tady jsem sundával. Tady máme štíteře. Nějaký další štítář. Ty vole. Páseček. Štítář. Tady je štítář. Bandit. A toho už jsem dával, ale dneska toho si pamatuju. A nemá nic nového. Tohle si nepamatuju. Nějaký privát. Kolik máme? To 50, 40, 10. Pojď, ty to zvládneš. Vláďo. Vláďo, máš tu moc. Máš tu moc a máš tu sílu. Jenom ty štíteři vůbec nejsou vepředu, když se podíváte. A typu, že jsem tak třetí, čtvrtý bard, ne? Je tady nějaký bard? Já si prdel. Zjáš prdel. Jsem první bard na serveru, musím si to někam napsat. Do životopisu si to napíšu a pošlu to někam. Hej, jsem první bard na serveru. To dám do náhledovky. Ne do náhledovky, to dám do nadpisu. Největší bard na serveru. Taky jediný, když koukám na to, vole, kolik tam je bardů. Je tu nějaký jiný bard vůbec? Tady. 49. Má stejně jak já. A staty má lepší, ale 1743 a 1500. No má o dost lepší staty. Kde on je vzal? Barde, tady ty vole, kde jsi to vzal, ty staty? 305 a tady má 281. Má si lepší, má o dost lepší item jenom. Ale tebe zkusím dát, ale. Chci vidět náš souboj. Ty, já jsem, můžu si to napsat, jsem nejlepší bard na serveru. 5 věcí měl! Ty vole, 50, 40, 32. Pojď, ještě to zvládnem. A když dám tu 50, tak to, budu největší bard. Mohl bych pak hrát na, nevím, na nervy. Třeba ty vole. Vlastně co? Ještě dvajte mi. Můžu dávat i nějaký naše, že? Za tebe dám. Možná. Dobrý. Jeden. Ještě jeden item. To mě rozjebe. Dobré. Dal něco? 3. Dobré. A teď. Teď to pivo musí rozhodnout. Prosím. Dej nám sílu. God bless me a power. Máme splněno skoro, chápeš to? Znamená, že vemu goldy. Tady vemu teď prsten, klíč. Tohle vemu taky. Kolik dostaneme goldů? 400 goldů. To už je velký, ale já potřebuji vzít tohle. Bohužel. Bohužel, že jsem to vzal, ty vole. No. Nedám to. Nedám to. Tohle si vemu, tohle taky. Je potřeba plaketu. Tak asi ne. Klíč! Klíč teda, truhlu! Aspoň jednu na závěr dej. Čumte na to, jak mi bude chybět třeba 15 000. No tak to mi chybí víc, dobrý. Kolik mi chybí? A já něco ukážu, ale chlapci. Ne, neukážu vám to. Kurva, tady je 20 minutový quest. Dej nám pán Bůh kýbl, bublin. Dřevo. Já teď nevím, co potřebuju. Potřebuju tady to. Hele, to půjde. Dobré, to už máme splněný. Mohl jsem vzít klíč, no. Prosím, ať tam je ten klíč. Prosím. Dej nám, je tam. Ňaf. Hello, Dolly. Dolly, Buster, Silicon má. Dolly, Buster, Silicon má. Pade. Pade. S Bardem. Dobrý den. Chrastivá kobra, jo? Já se jenom z prdele podívám, kolik má šanci ta chrastivá kobra. Jenom to znamená to, ale že... vzhledem tomu, že tady to video už má 29 minut, tak to znamená, že si asi dáme epic event zvlášť. Chrastivá kobra má 28% a když se podívám na zbývající, tak tam je 7 a 4. Tak to si ještě dáme tady ty. Chrastivá kobra 28. Dobré. Teď tam máme Řezosaurus, ten má 7. Ten by mohl padnout. Tak, rvoucí raptor. Ten má 3,98. 52. To je všechno, víc neudělám prostě. A ty zbylý, počkej. Divočák má 001 a hrdlořez má 004, ale teď už je to o tom, že prostě musím protočit epic event. Takže jo, takže to tak bude. Ukaž. Stream. Někdo streamuje. Čau, čekám, jestli dnes bude livestream. Nebude. Co se spíše Kvistík. Když tak píše se abychom, aby jsme neexistovali ještě toho rozloučení. Co největší hit point bodů. Po dosažení 50. patra. Poté se nezapomínejte přihlašovat i k cechovnímu společnému boji v Helevatoru. Vypadá to velmi zajímavě. Myslím, že si můžeme udržet silnou pozici zde na EU12 v Helevatoru. Všem přeji krásný start na EU12 a hodně štěstí. To už psal včera. Ježišmarja. Tak počkej. Please don't forget Helevator every day. Joint, for the joint, for the joint. Takhle jsem se měl jmenovat, for the joint. Nechci to číst. Hej, protože to tady nic není normálního. Tady mi píšou, já nevím proč. Jo, protože jsem důstojník vlastně. Nemám práva. No, takže chlapci, mám tady jedno poslední jakože to, rádoby pivo. Ale máme ještě toto. Toto ještě máme na protočení. A máme tady ještě, no, můžeme ještě protočit epic event. Takže jo, to se dozvíte v dalším videjku. Takže já vám moc děkuju, že jste došli až sem. Přemýšlím, že to neudělám zítra po půlnoci, anebo dneska to udělám. Přemýšlím. Uvidíme. Tak jo, díky moc, mějte se krásně a zatím ahoj!